Takže čau ves lidi, zdravím vás u nového dílu Stop 5. Doufám, že se vám minulé video líbilo. Teď tu máme další díl a ten bude zaměřený na Top 5 Ace z Deaglu. Dle vlastního výběru jsem vybral 5 Ace situací, co se mi líbily, tak doufám, že se vám taky budou líbit. A co myslíte? Dáme aspoň 20 lajků na tento díl? Já doufám, že to dáte a teď se pustíme na samotné video. Na pátém místě je hráč The Olgiman. Promiňte, pokud jsem to přečetl špatně, ale bohužel víte, jaký jsem já, angličtina, takže možná budou nějaký věci trošku špatně, ale to dokážete překousnout. Úplně v klidu si dal krásný ace a to se dá se říct ani nemusel snažit. Koukněte se na to sami. Barreli! Na čtvrtém místě je hráč TV. Na mapě Train dal 4 killy do pohody a jednomu hráči dokonce hlavu ve skoku. Na třetím místě je hráč Fortex. Na Miráži si ze shortu pohlídal mid a v klidu vystřílel nepřátelský tým. Druhé místo obsadil hráč Synodus. Vychytal puš teroristů a všechny je dokázal eliminovat. No, krásně se na tohle to koukat. Podívejte se na to sami. Na první místo jsem dal hráče Karigana z týmu Astrilas. Je vidět, že tento chlap ví, jak se s Deaglem správně hraje. 1B. Okay, then face with Deagles. Oh, oops. Okay. Finn? Yeah, hello? You can't hear me? Microphone. No, no. Oh my fucking god! Tak a teď nakonec vám tady dám jedno bonusové video. Takže já doufám, že se vám toto top 5 video líbilo. Pokud ano, zanechte like, dáme těch 20 lajků. Určitě ano, já věřím, že to dáte. A já se těším u nějakého dalšího videa, buď dalších top 5, anebo něco jiného. Takže zatím, čus lidi. Yeah.